Takže zdar borci, já vás vítám u dnešního videa a dneska pokecáme o tom, jak už 5 týdnů držím carnivore dietu. Já jsem Papouch a vítám vás na kanále Jdu do dílny. Takže hned na začátku si musíme ujasnit pár věcí. V první řadě já nikoho nevybízím k tomu, aby carnivore dietu držel. Nejsem doktor, nerozumím tomu tak hluboce, abych si vůbec dovolil někomu tohle toho dovolit nebo k tomu vůbec někoho navádět. Takže tohleto video rozhodně neberte jako nějaký návod. Já určitě nejsem někdo, kdo by měl dávat návody ve stravování, to v žádném případě. Další věc, pokud jsi vegetarián nebo vegan, tohleto video pravděpodobně nebude pro tebe. No a pokud mě tu někdo chce hejtovat v komentářích, myslím si, že je to úplně zbytečný. Nevidím jediný důvod. Já jsem se takhle rozhodnul z vlastní vůle a zkrátka jsem tuhletu dietu chtěl zkusit. Pro ty z vás, kteří vlastně nevědí, co to je, tak carnivore dieta je vlastně dieta, kdy jíte převážně maso nebo maximálně nějaký živočišní produkty. Je to takový extrém oproti například veganství nebo možná řekněme ještě třeba vegetariánství. A kdyby se do mě chtěl někdo navážet, že jsem teď 5 týdnů jedl jenom maso, tak chci říct, že jsem taky ve své životní etudě jedl rok jako vegetarián. Takže prosím, bez keců, děkuju. Vyzkoušel jsem si obě dvě tyhle ty strany a myslím si, že to můžu poměrně dobře posoudit ze svého vlastního hlediska, tak jak já jsem to pocitoval a tak jak to právě teď třeba cítím. Teď už k té carnivore dietě. Ta carnivore dieta je vlastně založená na tom, že vy vlastně jíte jenom maso a maximálně nějaký živočišní produkty ve formě tvrdých sejrů a nebo třeba vajíčka. Nechci tady detailně popisovat, o čem ta dieta je, ale spíš, jak jsem jí těch 5 týdnů prožíval, co jsem cítil, jak jsem se cítil a tak dále. Přiznám se, že já jsem nedržel úplně 100% carnivore dietu, ale několikrát jsem se napil alkoholu, ten by do carnivore taky neměl patřit, a několikrát jsem se napil mlíka, mlíko tam vlastně taky jako nezapadá do té diety. Tuhle tu dietu jsem se rozhodl držet, protože jsem chtěl v první řadě zhubnout, ale zároveň jsem tuhle tu dietu chtěl zkusit, protože jsem si o ní něco načet a nadíval jsem se na různý videa od různých tvůrců i vlastně na anglicky mluvící tvůrce a poměrně mě tahle ta dieta zaujala. Takže jsem do toho šel s tím, že si dám 4 týdny, chtěl jsem vyzkoušet rovný měsíc, jak se budu cítit, jak vlastně na té dietě budu fungovat a jestli vlastně něco zhubnu, což u té carnivore nebyl úplně primár, ale měl to být takový začátek, kdy já vlastně třeba něco schodím a potom jsem měl naplánováno, že vlastně začnu držet klasickou dietu od jistého kulturisty, určitě ho znáte taky hodně z YouTubeka, který by mi vlastně udělal jídelníček, zároveň i trénink a já bych podle toho potom pokračoval. Takže tuhletu dietu jsem zahrnul do toho, že si to vlastně chci zkusit a bude to vlastně ten začátek té mý cesty na této dietě, kdy potom přejdu na takovou tu v uvozovkách klasickou, řekněme, kulturistickou dietu, ale ne, že bych byl kulturista, ale spíš takovou tu dietu k cvičení, kdy se prostě snažíte zhubnout nějakým způsobem a tedy. Zároveň, jak už jsem říkal, tuhletu dietu jsem několikrát porušil tím, že jsem pil alkohol. Ne každý den samozřejmě, jo, ale napil jsem se alkoholu, napil jsem se mlíka a na konci 4. týdne, tuším, že to byl čtvrtek nebo pátek, já jsem začínal tu dietu v neděli, takže vždycky mi ten týden končil v neděli, z neděle na pondělí, tak nějaký čtvrtek nebo pátek koncem toho 4. týdne, tak jsem si dal jeden sexburger, protože jsme jeli okolo jednoho vyhlášeného řeznictví v Jestřebicích a já jsem ten jejich burger chtěl zkrátka zkusit. Jeli jsme okolo a ten burger jsem snědl nejenom vlastně to maso, ale kompletně s cibulí, s tou houskou a tedy se vším, co bylo vlastně uvnitř. Takže to bylo několikrát, kdy jsem tu dietu vlastně porušil. Uvědomuji si, že tahle ta dieta není úplně pro každýho. Ne úplně každý má žaludek ráno vstát a jako první snídaní si dát třeba karbanátek nebo třeba steak, něco takového. To určitě ne. A já jsem se tohle docela bál a říkal jsem si, že tohle to pro mě bude asi nějakým způsobem těžký a možná, že to vůbec nedám. I s touhletou variantou jsem počítal a byl jsem s tím smířený. Protože proč prostě budu dělat něco, co mi nevyhovuje, co mi nechutná nebo co dělá mému tělu špatně. Byl jsem připravený skončit, ale musím říct, že já jsem s tímhletím vůbec problém neměl. Největší problém jsem měl s tím, že jsem si třeba vzal maso a k tomu masu jsem si chtěl vzít tak jako podvědomě chleba nebo třeba rohlík. Ale ten vlastně při této dietě řekněme nesmíte a
jediný co, tak mi prostě to bylo nejdřív jako divný, přišla mi to až jako taková zhýralost, jíst jako samotný maso. A třeba třetí den jsem si říkal, tyjo, já tu dietu asi nevím, jestli dotáhnu vůbec třeba ten týden jako do konce. Protože jsem se cítil tak jako prostě divně bez toho chleba. Po tom týdnu, respektive trvalo to cca 5 dní, jsem si na tohle to hodně jako zvyknul a už jsem neměl, nebo přestal jsem mít vlastně problém s tím, že bych k tomu se snažil aspoň byť jenom podvědomně schánět nějaký pečivo. Musím říct, že já jsem s tímhletím absolutně, ale absolutně žádný problém fakt neměl, myšleno s tím masem. Vím, že třeba moje mamka by v životě nedokázala ráno vstát a jíst sníst steak. Já s tímhle problém prostě nemám a musím říct, že tato dieta mi sedla daleko, daleko víc, než jsem si myslel, že mi vlastně řekněme sedne nebo nesedne, že jo. A musím říct, že tato dieta ze všech diet nebo různých, řekněme, pokusů s jídlem, který jsem kdy v životě dělal, který jsem kdy jedl a tedy, tak musím říct, že tohleto pro mě byla úplně nejlepší dieta, jakou jsem kdy držel. Ale k tomu se dostanu ještě maličko dál ve videu. Co se mi na této dietě, řekněme, podařilo? Já jsem na konci druhého týdne, já už jsem měl dole zhruba nějakých 6 kilo. Což je docela zajímavý, ale je důležitý podotknout, že já jsem myslím, že těch 6 kilo jsem schodil převážně tím, že jsem vlastně to tělo se vlastně odvodnilo. Protože je pravda, že na této dietě opravdu pociťuju, že piju víc vodu. Většinou si kupuju matonku perlivou, protože mi prostě chutná a klasicky i v práci třeba, když je takhle podzim zima, tak já té vody vypiju zhruba jednu petku za tu dobu, co jsem v práci, což je zhruba nějakých 10 až 15 hodin. Vím, že to není moc, ale přes léto piju samozřejmě daleko víc, třeba 3-4 litry vody. No ale tady se mi vlastně děje to, že já té vody vypiju úplně v pohodě 3 litry v práci za den, za těch řekněme 10 až 15 hodin té práce, což je poměrně na mě je to poměrně hodně a nejsem na tohleto řekněme zvyklý. Ve smyslu bylo pro mě překvapení, že to tělo si o tu vodu takhle samo řekne. Zároveň ale to, že jsem za ty 2 týdny zhubnul 6 kilo, tak určitě nechci tím říct vůbec ne, že to je nějaká zázračná dieta, tak to rozhodně není. Těch 6 kilo, jak říkám, za mě to bylo hlavně ve vodě a po těch 2 až 3 týdnech, tak to začalo, řekněme, jakoby stagnovat, to hubnutí a už jsem potom hubnul opravdu jenom jakoby málo, ale zároveň je to tím, že já jsem vlastně v podstatě těch 5 týdnů necvičil, což samozřejmě vím, že taky není dobře pro to, abych zhubl, že jo, to je asi logický. Ale věřím, že jakmile bych začal cvičit, tak bych tu váhu dolů dostal. Jde o to, že to tělo si vlastně bere ty tuky z uloženého podkožního tuku a na tom vlastně funguje. Proto se na této dietě dá hubnout, i když vlastně jíte především maso, který má tuk, protože tuk je za prvý nositelem chuti, ale za druhý je v něm spousta energie. Další věc, která mi na této dietě hodně vyhovovala, tak bylo vlastně to, že já na té dietě tak často nejím. Většinou, když jim řekněme normální stravu, jako jí každý běžný smrtelník, jestli to tak můžu nazvat, tak já jim prostě třeba 3x-4x za den. Ráno se nasnídám, pak možná nějaká svačina, něco okolo oběda, někdy zase svačina, anebo potom až večer jídlo doma bez té druhé svačiny. Takhle zhruba nějakým způsobem klasicky funguji. Ale na té carnivore dietě já jsem jedl někdy třeba i jenom 2x denně. Většinou jsem se řídil tím, jak mám nebo nemám hlad. Nešel jsem jíst v okamžik, kdy jsem ten hlad prostě neměl. A hodně často se mi stalo, že jsem se ráno nasnídal, pak jsem jedl někdy okolo oběda nebo třeba 1-2 hodiny a pak jsem šel rovnou třeba večer spát, protože já jsem ten pocit toho hladu prostě neměl. A nebo jsem se najedl ještě večer, ale většinou to bylo něco menšího. Když to řeknu blbě, nějaký jeden menší steak, 150 gramů, myslím si max, a to je v podstatě všechno. Takže pro mě to byl vlastně další benefit, protože já v té práci nemám zase tolik času, abych mohl prostě 4x za den jíst, nebo respektive já ten čas tam budu mít, ale o to díl v té práci budu. Takže tohleto mi přišlo jako z mýho pohledu, jako pro mě výhodný, přišlo mi to fajn. No a jak jsem se při této dietě cítil,
Musím říct, jak už jsem říkal na začátku videa, že to byla opravdu asi nejlepší dieta, jakou jsem kdy měl. A je to důvod, proč vlastně to nedržím ty 4 týdny, ale teď už začínám 6. týden, protože dneska, když to točím, tak je vlastně úterý a je to ten 6. týden, kdy začínám. No a já jsem si myslel, že po těch 4 týdnech to utnu a přejdu na tu stravu, co jsem vám říkal, kvůli tomu cvičení a td. Ale já vlastně teď nemám jakoby vůbec důvod na tu stravu v podstatě přecházet. Protože můj pocit je takovej, že já se na této dietě cítím opravdu dobře. Mám spoustu síly, fyzický, psychický, mám čistou hlavu, což samozřejmě způsobuje tuk, že jo, z toho jídla. A jako vím, že se budu opakovat, ale já zkrátka tohle to byla úplně nejlepší dieta, nebo pořád vlastně stále je, kterou jsem kdy držel. Ano, samozřejmě jsem si vědomý toho, že můžou přijít nějaké komplikace v podobě zdravotních obtíží, které se můžou projevit, když bych tuhle tu dietu jedl například půl roku, rok, něco takového. Věřím, že se může něco objevit, ale jak říkám, já se zatím cítím naprosto perfektně. A co se týče například sladkýho, který u karnivor samozřejmě taky nejíte, tak to sladký já jsem vyřadil v podstatě ze dne na den. Ale aniž bych měl potřebu ho znovu jíst anebo pít v podobě sladkých limonád. Když jsem byl v práci, tak jsem si úplně v pohodě si myslím, třeba 3x do týdne, kupoval sladkou limonádu, nějakou fantu, klidně i kolu, takovýhle věci. A samozřejmě jsem ji celou živou vypil a někdy jsem si kupoval sušenky, nějaký snickersky, twixky, něco takového. Začal jsem vlastně jíst karnivor a já od té doby vůbec nemám potřebu po těch cukrech. Já už jsem tohleto jednou taky dělal, kdy jsem vlastně vyřazoval ze svého jídelníčku kompletně cukry, nebo ne kompletně cukry, ale takový ty, řekněme, nezdravý cukry právě v podobě limonád a různých sladkostí. A byl to pro mě docela problém v tom dostat se třeba přes první měsíc. Ale jakmile jsem se dostal přes první měsíc, kdy jsem nepil sladký, nejedl jsem sladký, sušenky a podobně, tak ten pocit té potřeby jíst sladký se čím dál tím víc vytrácel. Až se ztratil úplně a já už jsem pak neměl potřebu prostě jít a koupit si sušenku, i když je úplně vepředu u kasy a tak dále. Ale trvalo mi to. Vím, že jsem se z toho dostával opravdu docela dlouho. A tady při té dietě to vlastně odeznělo, řekněme, samo od sebe. Opravdu během pár dní, během prvního týdne, já už jsem si nespomněl na sladký. Takže tohle je rozhodně jeden z dalších benefitů, nebo alespoň já to tak pociťuju jako benefit, kdy jsem vlastně vyřadil něco z mýho jídelníčku, co jsem tam vlastně nechtěl, ale zároveň mi to nedalo vůbec žádnou práci, což bylo super. Tohle byly zhruba důvody, proč jsem tuhle tu dietu držel, jak jsem se cítil a podobně. Nechci tady zabíhat úplně do detailu toho, jak karnivor funguje, ale samozřejmě, pokud by vás něco zajímalo, pište dolů do komentářů. Zároveň by mě zajímalo, jestli třeba někdo z vás, kdo se na mě díváte, někdy takovouhle dietu držel, anebo třeba i klidně nějakou jinou. A zajímaly by mě vlastně vaše pocity. Jak jste se při té dietě cítili? Protože já třeba, když jsem jet vegetariánsky, a teď opět nikoho nepomlouvám, ať si každý jí, co chce, je mi to jedno, jo. Ale já třeba, když jsem jet vegetariánsky, tak jsem jet daleko víc a přijde mi, že té energie jsem stejně neměl tolik, jako teď. Hodně často vím, že jsem byl jako takový unavený, takový, řekněme, nechci použít úplně slovo malátnej, ale byl jsem takovej, že mozek prostě nejel, řekněme, na plný obrátky, nedokázal jsem ho úplně perfektně zapojit tak, jak jsem chtěl a hodně často mě to prostě i unavovalo. Jo. Takže vím, že třeba tato dieta mi úplně 100% neseděla, ale jak říkám, každý jsme jiný a pokud někomu z vás vegetariánství nebo veganství funguje, pokud se na tom cítíte dobře, pokud jste z toho zdraví a tedy. Je to super, já vám to přeju a myslím si, že si každý musíme najít to svoje. Mně bohužel, nebo možná bohu dík, prostě sedla tato dieta a v tenhle ten okamžik se musím přiznat, že sám ani pořádně nevím, kdy s ní skončím. Jinak, jak říkám, já na této dietě se opravdu cítím fajn, ale chápu, že to takhle nemůže mít každý, to rozhodně ne. Protože, jak říkám, já opravdu tam mám samý benefity, který mě vyhovujou.
No, pokud máte třeba vy nějaké zajímavosti, například k těm dietám nebo k nějakému stravování, který jste zkoušeli, jak říkám, budu moc rád, když mi to napíšete dolů do komentářů. Zároveň, pokud by se vám tenhle ten díl líbil a pokud by vás zajímalo třeba víc o carnivore dietě, můžu se na to podívat zase trošičku z jiného pohledu, kdy vám trošičku detailněji můžu klidně vysvětlit, jak ta dieta vlastně funguje, jak to, že na tom mase, řekněme, i když jíte vlastně i tuční, tak řekněme, jakoby netloustnete a tedy. Takže pokud bude zájem, určitě pište dolů do komentářů. Já myslím, že pro tohle video to bude asi všechno. Doufám, že to pro vás bylo alespoň trošičku zajímavý a doufám, že se uvidíme zase u příštího videa. Zatím se mějte, borci, zdar!